putovat. Děkuji za pozornost. Dnes celý den mluvíme o tom, co všechno zlepšit, jak posunout věci správným směrem. Nic z toho by ale nebylo možné, pokud bychom nežili v právním státě. Snad trochu symbolicky je posledním řečníkem expert občanských demokratů pro spravedlnost pan Pavel Blažek. Dobré odpoledne. No, jaký expert? Já myslím, že tady často padá slovo selský rozum, takže na to, abych řekl, že každý z nás se stát pokud možno spravedlivý a že ta spravedlnost se dá vykonávat pouze pomocí práva, tak asi nám říká selský rozum. Jenomže on je ještě jiný rozum a to je ten, který se děje dnes a denně. Já ho tady pracovně nazvu rozum či politická metoda pracovně Džugašvili. V čem to spočívá? To spočívá v tom, a v tom byl soudruh Džugašvili naprostý mistr, abyste odůvodnili svou existenci, tak si musíte neustále vymýšlet nepřátele, kteří sice neexistují, ale vy je hrdině rozdrtíte a pokud je nerozdrtíte, tak na někoho jiného svedete, že ještě nejsou rozdrcení a máte dalšího nepřítele a pokračujete dál. A tak soudruh Stalin bojoval. Tu s trockisty žádní nebyli, tu s revizionisty, tu s oportunisty, pak byli buržoázní nacionalisté a spoustu pojmů, které si vymysleli jenom proto, aby se odůvodnili. No a co se dneska děje v rezortu spravedlnosti? Tam se místo všech těchto pojmů, ale na základě úplně stejné politické metody, bojuje s mafiemi. Já už ani nevím, kolik těch mafií u nás je, já se pokusím vyjmenovat. Je to justiční mafie, exekutorská mafie, mafie znalců, mafie insolvenčních správců, prostě sama mafie a ono nic takového neexistuje, ale protože to získává body voličů, tak se o tom neustále mluví, bojuje se s tím. Já tím neříkám, že všechno v těchto věcech je v pořádku, ale žádné mafie neexistují a je to jenom odůvodnění toho, aby někdo existoval a někdo zakrýval to, že vlastně nedělá nic. Protože pokud je o právní stát, stačí přece velmi jednoduchá věc. Právní stát může fungovat pouze tehdy, pokud každý z vás, nás, každý z občanů se vyzná v právu, které existuje. Vyzná se to v právu, které existuje. Já myslím, že už opravdu skoro nikdo. A v tomto směru se nejenom neudělalo vůbec nic během těch 4 let. Že ona je to práce. Pozor, to je práce. Za to vás v novinách nikdo neocení. A já si myslím, že jestli ODS získá mandát od voličů, tak první, co musí udělat, a je to takové, možná to nebude zas tak lákavé a populární, nebo to žádné veleheslo, zrušit spoustu právních předpisů, kde se hlouposti v podstatě dostali na úroveň zákona. A to je naprostý nesmysl, vadí to všem, ani kdo se v tom nevyzná. Současně se ODS... musí zavázat k tomu, že bude schvalovat pouze takové právní normy, které mají smysl, co tím chci říci. Žádná smršť legislativy Miloše Zemana. Přesně naopak. Co nejmíň zákonů, co nejkvalitnějších, ale nejpotřebnějších. To znamená, nechvalme se tiskovými konferencemi, to a to jsme vymysleli, to a to uděláme, bude to novela o dvou slovech, ale hlavně, že budou novina. To všechno musí skončit a musíme na to jít jinou cestou a schvalovat pouze ty zákony, které mají smysl a ono jich mnoho být nemusí. S tím souvisí třetí věc, nesmí být ve vleku Evropské unie v tom smyslu, že si necháme namluvit, že naprosto všechno, co nám pošlo, my musíme schválit, nebo že budeme nějak potrestáni a svět se zroutí. Nezroutí se vůbec nic a i tam to není tak, to říkají všichni ti, co chtějí být zajímavý, že všechno, co přijde z Unie, musíme schválit. Není tomu tak. Je potřeba to rozvíjet jako všechny jiné věci a bránit se tomu. A respektive schvalovat jen to, co je opravdu potřebné. Za třetí, slýchávám návrhy, a teď budu konkrétní, například pan Babiš o nějakém tom zužování počtu poslanců a senátorů. Pan Babiš, jak je známo, umí dobře francouzsky, což já můžu závidět, já francouzsky neumím, ale on se možná vzhlédl v nějakých francouzských dějinách, takže jenom připomenu, a to je také jeho myšlení. Napoleon, když si řekl, když zadával tvorbu ústavy, tak to zadal dvěma větami. Stručně a nejasně. A v tom nejasně bylo právě to, že místo 4 orgánů zákonodárných byly 2, a ty potom zmizely. A z toho, kdo to chtěl stručně a nejasně, se stal doživotní konzul a poté císař. A tohle se s toho mít nemůžeme a musíme tomu zabránit. Vůbec žádná kvalita ničeho se nezmění, se neušetří, jestliže bude poslanců 50. Zase to zní hezky, ale nemá to vůbec žádný vliv na cokoliv praktického v životě nás mnohých.
Ono totiž jde o jednu věc a ta je zásadní, pokud je o právní stát a spravedlnost. Ten model, že existují takzvané tři moci, má nějaký smysl a osvědčil se. Zatím nebyl vynalezen žádný jiný. Všichni, kteří chtějí osobní moc svoji navyšovat, začínají tím, že zeslabují jednu z těch mocí na úkor těch ostatních. A my se musíme zavázat, že nepřipustíme oslabování žádné z těch tří mocí na úkor moci jiné. To znamená ani soudní na úkor těch ostatních, ale ani výkonné na úkor zákonodárné, a o to tady jde. Nemohu vynechat otázku státního zastupitelství. Tady by se možná očekávala nějaká silná slova, silná prohlášení. Já řeknu jednoduchou věc, bude nám bohatě stačit, když začnou zase dělat svoji práci. Ono z těch 1300, nebo kolik jich dnes je státních zástupců, to naprostá většina dělá. Ale pak je pár jednotlivců, kteří místo toho, aby konali svoji práci, se stali mediálními hvězdami, vynašeči ze spisů neveřejných informací a dodavateli materiálu do různých novin patřících vždy jednomu hnutí. Ať jdou pryč. A nebo ať se vrátí ke své práci. Já nechci zdržovat, snad jsem řekl to nejzásadnější a nerad mám nějaké citáty, ale jeden jsem náhodou někde četl a já ho přečtu, z okolností také z Francie, ale to vám snad vadit nebude. Já bych to totiž lépe neřekl. A prosím vás, ono si někdy pan kolega, to zní hrozně bohorovně, Pascal je vždycky brán jako přírodovědec, ale to není pravda, on napsal spoustu děl i řekněme sociálního charakteru a já přečtu to, o co by mělo každému jít. Právo bez moci je bezmocné. Moc bez práva je tyranská. Musíme se tedy starat o to, aby to, co je správné, bylo mocné a to, co je mocné, bylo spravedlivé. Děkuji vám za pozornost.